Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dnešního videa a Michal Mazgal smrděl jako mokrej pes, i když byl suchej. Si pořídil elektrokoloběžku. No ale to je dobře, Walking on Sunshine je totiž voprus. Jsem docela zvědav, jak to bude vypadat. Zdravím vás lidi u videjka, oživujeme moji elektrokoloběžku. Jako... První, co mě napadá, když tu věc vidím, je, že oživit něco takovýho teda nebude žádná sranda. To není terminální stádium, to už je maličko stuhlý tady ten stroj. Nebo videjka oživujeme moji novou elektrokoloběžku. Novou elektrokoloběžku si představuju jinak. Teďka jsem sundal tenhle ten dekl. To no. Masivní, a všechno je na něj zrazný, takže tak nějak to... No. Jako upřímně řečeno, vypadá to trochu, jako kdyby to strávilo podzim, tyjo, jako v nádrži se solankou. Normálně, tyjo, na tom někdo zavejdoval do rybníka a jako vytáhli jenom řidiče a když se potom dělal výlov, tak jako prostě koloběžka uvízla v síti a někdo jako se rozhodl toho ekonomicky využít. Tohle to je prostě taková ta festovní hůňata, jo, jako v nafouklá ves, která jako se vytváří mnoho let a jako která je obvykle vidět v takových těch videích typu jako nastartuje starý Mercedes po 25leté odstávce. Bylo někde za kůlnou zaparkovaný pěkných pár roků. Ty autáky, který jako jsou prostě vytažený z lesa po 30 letech, tak jako kolikrát vypadají lépe. Jediná další varianta je, že to někdo záměrně připravil, aby jako prostě Mazgala potrolil, tyjo. Jako celý léto kropil koloběžku solankou a jako potom jí s velkou slávou prodal Mazgalovi, ať se s ní vyvsteká. Prý za ní bude chtít tahat kárku s prádlem a nákupy. Hele, jestli tohleto ještě někdy potáhne nějakou kárku, tak tyjo, já jsem čínský bůh srandy. Tohle bude rádo, když se to vlastní silou ještě někdy pohne. Když vidím, jak na tom vypadají veškeré kovové díly, které nejsou z nějakého korozi nepodléhajícího materiálu, tak si teda fakt nechci představovat, jak asi vypadá vnitřek toho motoru. Jestli tohleto nebyl na Mazgala, tyjo, jako vojeb od těch státem najatých feťáků, tak už nic. Teď jsem se pokoušel zvedat tu baterii, ale bohužel. Zkusil jsem vytáhnout pojistku, no. Že bych ji změřil. A koukal jsem, že pojistka je tady urezlá. Vždyť ten akupek je normálně uvnitř v té koloběžce. Tam se jako ta slaná tříšť normálně nemá jak dostat. To normálně regulérně někdo hodil, ale jako ne, že do rybníka. To opravdu někdo hodil, tyjo, do nějaký solanky nebo něčeho takového podobného. To jinak není možný. No asi jedině, tyjo, ale z jaký nad tím mi teda zůstává rozum stát? A možná zlabety pod spolanou. To jako je možný, že tam je voda takhle agresivní. To je normálně urezlá, takže přinesl jsem si kleštičky a... Ty kleště mají větší cenu než ta koloběžka. Vůbec nevím. Celou rozebrat. Normálně, tyjo, nech hůtě, ať to rozeberou ve vysoký peci. Baterka má 16 voltů, takže baterka má 16 voltů. 16 ze 48, takže baterka bude taky kaput,
Jasně, protože to bylo evidentně do něčeho ponořený, takže ta byla vyskratla. Prostě normálně vem to a zahoď to, na tom není co zachraňovat. Odepsal si 2000. OK, chápu, že ve tvojí ekonomický situaci je to nepříjemný zjištění, ono taky v čí ekonomický situaci by nebylo, ale jako furt je to lepší, než odepsat další 2000, až do toho budeš kupovat novou baterku a motor a brzdy a vlastně všechno. Já se pokusím ten pak vybombit. A nabít ho, respektive zkontrolovat ho, nabít ho a jde. Takže pokusím se ho vytáhnout. Doufám, že není nějak extrémně zrzlej. No. A tak tohle šulíte, jsem si myslel. Prostě bylo v něčem ponořený, jo? To člověk normálně vidí. Doufám, že není nějak extrémně zrzlej. A tak nějak... Jo, ano, prostě akupak, který je zrezlej, tyjo, jako podle toho poznáš akupak, který má cenu zachránit. Chci vám poděkovat, že posíláte prachy, protože tahle koloběžka stála 2000 korun, takže... Tohleto, jestli má cenu, tyjo, 250 korun někam jako, tyjo, do výlohy nebo na nějakou výstavku nebo něco takového podobného, jako když z toho bude chtít někdo udělat kus industriálního umění, tak je to hodně. Děkuju, že posíláte peníze, abych je mohl utratit za naprosto neopravitelnou koloběžku, v rámci který mě někdo natáhnul jak cip. Ještě stejnosměrný motor tam je a celkově prostě stejnosměrná soustava. Možná olovo z těch akumulátorů bude mít nějakou hodnotu. Už jen ten bordel vevnitř jasně naznačuje, že je to buď utopený, anebo to někdo utopil vapkou a jak se to zkratlo a přestalo to jet, tak to nechal venku svému osudu. Ale jako za blbost se platí, jak tady někdo psal v chatu. Kdo máte nějakou představu? Aha, tak takhle to je. Máme představu o tom, kolik peněz si vzal a vyhodil z okna. Máte nějakou představu, kolik stojí koloběžky? Tuhle tu koloběžku jako ani z hlediska ceny, ani z hlediska stavu nelze považovat za jako nějaký příklad. Tak to vypadá, že budu stavět úplně nový pak bateriový. Který tvoří 80% hodnoty té koloběžky, dokonce i když je ta koloběžka dobrá. Tak nějak asi víte. No ano, potřebuje 4 baterie, jedna za 5 kilo, takže je v tom za další 2000. A to se vyplatí. Já vám to ukážu. No, ukaž nám to nadělení, tyjo. Vypadá to, že to nahrává. No. Takže koukejte na to, já jsem očekával, že v tom budou... Normálně, tyjo, i ten akupak je normálně vyrezlej. Já jsem očekával, že v tom budou... V takovýmhle příšerným starým vraku se stejnosměrným přenosem budou Lifepo. A to si se toho prodávajícího nezeptal, co je v tom za baterky? Že v tom budou teda Lionky. Tak Lifepo nebo Lionky, to je něco jinýho. No ne, to jedno, v každém případě jsou v tom olováky. Tomu těží ty mobility krypto? Ne, tomu donatujou lidi, kteří jako prostě z toho mají srandu. Ano, to je docela zajímavá otázka. Na těchhle těch baterkách jsou obvykle fastony. Proč je tohleto pájený a ještě takhle blbě? A jsou v tom tyhle ty. Možná, že přistoupím k takovému tomu kroku, že tyhle ty baterie rozeberu, vyndám vnitřky a naskládám. Dám do nich Lionky. To se vyplatí, to bude levnější, efektivnější a tu starou koloběžku tím přivedeš na úplně novej level nepoužitelnosti. Kde vezme ty Lionky? Vyklopí za ně dalších x tisíc, no. A s balancerama, že jo, a tak nějak víte jak, že bych si vyrobil 4 baterky Lionkový.
Jasně, protože balancéry jsou zadarmo a tahle ta koloběžka, která už se jak těživa nepohne, tě zatím nestála zbytečně moc peněz. A nebo se najde někdo, kdo mi hnedka napíše pod videjko, hele, tyhle ty baterky doma mám, posílám ti je zadáčo. Jo, takhle, aha, takže to je víceméně somr tohleto. Michal Mazgal, tyjo, jako je úplně mimo. Prosím, pošlete mu někdo peníze, ať je o něco méně mimo. To je to správný karáčo. Takže víte jak. Takže docela se těším, podívejte se na koloběžku. Chci teda vyměnit všechny zrezlý věci, podívejte se. Urvaný, prostě je nabouraný. Urvaný, nabouraný, zrezlý, ten sekundární převod tím řetězem je taky naprosto skvělej. Jo, jako, hele, na tom, jestli vyměníš všechno, co je zrezlý, tak to rovnou vem a zahoď a kup to nový. Jo, jako reálně novou kolobku z dílů poskládáš levnějc, než tady na tomhle tom něco vyměňovat. Prostě někde někomu stála strašně dlouho. Vůbec jsem se do ní ještě nedíval, tohle je premiéra, takže vůbec. Ta elektronika ta bude taky v hajzlu, jo, jako to prostě rovnou vycukni a zahoď, to jako na tom nebude co opravovat. A co je to tady pro boha napadanýho za bordel? To se prostě voloupalo, tyjo, jako ze zbytků toho rámu, a nebo je tam prostě normálně naprasený bordel z nějaký stavby, to vypadá jako nějaká suť nebo něco takovýho podobného. Tady samozřejmě svár, normálně prostě to už je smrknutý doma COčkem, protože to tady přerezlo zcela zjevně. Ty krávo, to je umělecký dílo. Já taky pochybuju, že by kupoval nový lionky, ale jak to chce udělat jinak, to teda nevím. Ano, přesně tak, DC měnič někde na zahrádce. Já je pěstuju, hele, mně rostou dva v květináči za oknem. Takže prostě někdo vyvrtal ze spoda díry, aby jako mu vytejkala voda, no, ona mu tam místo toho voda natekla, něco zkratla a jako on to prostě potom odstavil, nechal to 10 let stát někde za kůlnou a potom to strolu prodal Mazgalovi. Vůbec nevím. Jo, no vůbec jasně. Nevím, co to je, co to umí, koukám tady 200 W. No teď už to není a neumí nic. 48 V, no. No, nemám tady takhle baterku 48 V, takže ji nemůžu ani vyzkoušet. Rozhodně docela se na to těším. No to mi taky, ale trochu jiným způsobem než ty. Protože vyšla na... Že se mi to nechce zaostřit. To je dobrý, nech to takhle, to je umělecký záběr. Už jsme tu rezavou hrůzu viděli, teď si dopřejeme nějaký art. Vyšla na 2000 korun. To považuji za zločin. Ale jako konkrétně v případě Mazgala s tím nějak nemám problém. Jo, jako on je zlej, nenávistnej prevít, tak jako prostě víceméně jako to dostal vrácený. Já donedávna doufal, že ten chlap není úplně blbej, ale tímhle mě utvrdil. Mohl si postavit novou. Asi tak, ano. Bez dopravy, protože dopravu hradil kamarád, jo, takže... Mm-hmm. Rip pro kamaráda. Takže víte co, a prostě dojel pro ní 150 km od Liberce, vyzvednul jí. Takže 150 tam, 150 zpátky, to je 300 km. Jenom za cenu samotný tý dopravy si mohl mít lepší koloběžku. Takže jako prostě velká gratulace, to je fakt umělecký dílo, hele. A ten kamarád musí být taky dobře vyhrabaný, když jako to tam tomu kupujícímu tyho nevomlátil o držku. A zaplatil jí, že jo, teď mi přivez. Tak v tom případě je úplně vyhrabaný, ale úplně. Jako kdyby byla zaplacená převodem, to znamená, že jako dilema bylo prostě nechat tam i kolobku a 2000 a nemít nic, a nebo mít aspoň bezcenou kolobku, když už jsem pro ní jel, tak to bych ještě pochopil. Ale jako jestli na místě platil hotově, samozřejmě bez papírů předpokládám, takže záruka nula, tak to je opravdu jako... No, myslím, že si v kamarádovi našel sobě rovného. Takže já tady na to teďka čumím. A...
No to my taky. Čumíme jak Edison na Xenony, to nebudu lhát. Říkám si, tyjo, sakra, možná, že by stálo za to do toho vrazit jenom nějaký nový baterky a hned jí zkusit projet. Víte? Jasně, tyjo, normálně projetí, ta je úplně v cajku. Oškrábeš z ní, tyjo, 15 kg rzy, hodíš to kompletně do novýho laku, jo, jako vyměníš na tom úplně všechno, včetně některých dílů, které ani nevíš, že tam mají bejt, protože už tam chybí a bude jak nová. Víte co? Takže si říkám, možná vazelínu tady mám, možná, že tam jenom dám vazelínu, možná, že dofouknu kola. Jasně, dofouknout ty spuchřený kola, pár kilečko vazelíny a bude, tyjo, ready na ty nejdrsnější silniční kousky. A že se na to vrhnu, protože víte jak. A docela se těším, protože... No to se těš, protože no. Protože jestliže jezdí, tak by to bylo super prostě. Nejezdí. Jako jeden pohled mi stačí, abych poznal, že nejezdí. Jinak tak nějak jsem jako byl přichystaný, že do ní přijde nová baterka a že přijde celá opravit, ale ona... ale nepřijde, protože je neopravitelná. Jenom není promazaná. Jenom stačí prostě nakoupit pár věcí nových, jo, třeba tady ty pruženky, koukejte na ně, ty jsou totálně zrzavé. Ta je v dokonalým stavu, hele, to je normálně opravdu taková ta hluboká drsná rez, kterou já jsem viděl bouchačky vytažený z hromadných hrobů, který měli na sobě něco podobného. Ale jako to byla prostě parabela, která strávila v hlíně, tyjo, jako posledních 80 let. Jo, to je něco trochu jiného než koloběžka, která by údajně měla být provozu schopná. Ano, ty pneumatiky jediný vypadají, že se možná nerozpadnou, když se jich člověk neopatrně dotkne. Ano, drátěnka má projekt traktor, mazgal má projekt koloběžka. Kdo se na cestu vydá dřív, přijímáme sásky. Takže ty přijdu vyměnit, byť teda víte co. Ale to je to jediné, co na tom vyžaduje vyměnit, jinak je všechno úplně v cajku. No, třeba takový brzdy, ty budou hele v životní kondici. No, jako ono by se na ní nechalo jezdit, možná i tak. Takže to jenom... ano, ale jenom z kopce a možná jen jednou. To je hodně starý typ kolobky. No, vypadá to, no. Už jenom to, že je to stejnosměr, je dost vypovídající. Takhle kmínový koloprndě a bude teďka asi hodně videí o koloprndě. No to je nám naprosto jasný. Repráky tak nějak jsou, to je všechno ve vývoji, takže tohle to jsem si chtěl pořídit hlavně na... Udělej si betonovou kolobrndu, normálně vezmi z tohohle toho díly a postav betonovou tvárnici na kola. To, aby prostě v létě to nakupování bylo... taková jako zábava, takže jsem docela rád. Tohle to byla zábava, ale pro toho zmrda, co ti to prodal. Rád se mi podařilo sehnat takovouhle terénní verzi, protože... Normálně prostě tyjo, ložiskový pouzdro na rozpadnutí, to je regulérně nebezpečný. Jo, jako na tomhle tom, jestli mazgal někam vyjede, tak je teda větší blázen, než jsem si myslel. A to je v případě mazgala nějaká norma. Za 500 korun by to bylo drahý, přesně, ano. Ano, budou to brzdy na olej, takže další tak 3 až 5 tisíc, přesně, no. Takže jsem docela rád, že se mi podařilo sehnat takovouhle terénní verzi. Tadle ta verze vypadá, že strávila v terénu až příliš času, hele. Protože už jsem starší člověk a... No starší než tato kolobka podle mě ne, nebo aspoň nevypadáš. Opravdu jako nechci jezdit na kolobrndě, která nemá tlumiče, takže tahle...
Já myslím, že nechceš jezdit na týhle kolobrndě, ať má co má, protože jako ta tlumiče možná kdysi měla, jo, jako už nemá nic. Ta má jak přední tlumič, tak má i zadní tlumič, takže ta jízda na ní by mohla být jako dost pohodlná. Takže... No, jako naprosto skvělý to bude, věříme tomu. Tak nějak, jsem z toho teďka celý přešlej, prostě tady na to čumím, ani jsem... To mě nepřekvapuje, ale jako seš podle mě přešlej z jiného důvodu, než bys měl být. Jsem si kafe nedopil, prostě jsem z toho takovej teďka ne rozklepaný, ale úplně říkám, tyjo, fakt mám koloběžku, prostě dlouhý roky jsem si teď nic nekoupil. A po těch letech jsi musel koupit Ausgerechnet tohleto, tyjo, život je fakt svině. Jako jsem se to takový přešlej, že vůbec, že tady přede mnou stojí kolobrnda. Já bych byl taky, kdyby přede mnou stála takováhle kolobrnda. Vůbec nic si z toho nedělej. Ať to vrátí, pokud to jí debil okraden. Prosím tě, jak by to mohl vrátit, když jako to bylo placený v hotovosti a určitě z ručičky do ručičky. Znáš Mazgala, tyjo. Ten musí takovýhle věci kupovat zásadně z ručičky do ručičky, aby si na něj nedošlápli jako exekutoři a jiný svině od státu. Že ho potom odrbou zase jiný svině, který se státem nemají nic společného, ale taky jsou svině, jestli ne větší, no tak to právě zjistil. A že jsem teďka vysál baterku, tak tady na to čumím, jak víte co. Takže díky, že Víme, my na to čumíme úplně stejně. Sledujete, díky, že koukáte, díky, že nadáváte, díky, že lajkujete, protože... Na tobě nemá cenu už ani nadávat. Nad tím lze už jedině krčit rameny. No a hlavně taky díky, že posíláte prachy, protože díky tomu mám tohleto. Takže jo lidi, mějte se a smějte se. Díky, že posíláte prachy, díky tomu mám tady tohleto. Kdybyste prachy neposílali, vůbec nic by se nestalo. Přesně tak, to ten jeho kámoš zase poveze 150 km zpátky a jenom samotná ta cesta bude stát víc peněz, než jako z toho prodávajícího dostanou. Už jen to, jak si nedává smysl. Ano, ale z toho brzdovýho kotouče by byl bezva podtácek, souhlasím. Podtácek za 2000 je sice relativně drahej, ale jako budíš. Tak jo. Takže, děkuji mnohokrát za pozornost, poprosím vás lajkovat, odebírat, sdílet, mrkněte na členství na tomhletom kanále, na superdíky, případně na nějaký donate, veškeré potřebné údaje jsou v popisku. Mějte se zatím ahoj a přijďte k nám někdy třeba live tady na YouTube nebo na Twitchi, opět veškeré potřebné údaje v popisku. Čus! Ano, do té díry na sedátko si narve dildo a udělá si OFko. Cicero, lepší to už nebylo. Hoď mu like, hoď mu sub. Probereme tematiku jejich licilu. Capybara, kdo že tu je? Capybara, kdo je to zvíře? Capybara, tak všem popřej. Capybara, exce, sarkasmus, komenty. Radši koukej na Cicera, ne na ostatní dementy. Seš Lipizar internetu, čekej na ten roast. Mrkem dneska na streamku si udělám toast. Ty neznáš Cicera, tak nahoď hnedka like. Ať nemáš IQ jako páně Mike. Hej chábe, těž se už netady Cicero. Už teď budeš plakat depresí mít vícero. Capybara.